Máme rozhovor, slíbený rozhovor s Marušou a poté i záznam jejího vystoupení z pardubického live klubu. Takže vzhůru na to otázka první zněla, je to necelých 5 minut, co skončila tvoje show. Jak se právě v téhle chvíli cítíš? Jsem vždycky překvapená, když jedu do zahraničí a jsem strašně moc ráda, že můžu vidět, jak se věci vyvíjejí pěkně dopředu. Jsem hrozně moc hrdá na československé lidi, hlavně na organizátoři, kteří dělají tolik práce a je to vidět, je to opravdu vidět. A je dobře, že můžu vidět lidi, jak tancují na moji muziku a že můžu přijet a mít bez obav. Víte, je to pro mě strašně jednoduché, právě takhle přijet a hrát hudbu, protože lidi jsou pak šťastní a já jsem šťastná potom taky. Klobouk dolů před těmi, kteří tohleto všechno dokázali. Otázka druhá. Vzpomínáš na své první úspěchy, první setkání, první Mayday, první singly a první hitparádové úspěchy? Yes, I do remember. Samozřejmě, vzpomínám si. Bylo to opravdu něco pěkného, co se v mém životě povedlo. Ale pořád se dívám dopředu a považuji se jen za součást obrovské a velké technoscény. A všechno, co chci, je posunout tohleto všechno dopředu. Snažit se, aby lidi byli šťastní, protože když lidi jsou šťastní, jsem já šťastná, no a potom je všechno v pořádku. Otázka další zněla takto. Jsi jedna z největších hvězd Mayday Parties. Co pro tebe znamená slovo Mayday? For the future or what I'm planning. Jasně, všechny velké věci mám samozřejmě ještě v zásobě pro budoucnost. A co plánuju? Jak už jsem řekla, jezdím po celém světě, v Americe, ve Skandinávii, v Rusku, tady. Je to doopravdy legrace, mám to strašně ráda, protože to je moje práce. Do budoucnosti, co bych chtěla? No, chtěla bych natočit svůj film jako herečka, nevím. Pak bych taky chtěla samozřejmě produkovat hudbu. Víte, já se chovám tak, jak se věci přihodí. Jsem spontánní, nerada si něco plánuju. Vždy se snažím být sama sebou a to je to, co bych chtěla být navždy. Nechci se změnit a jak mý přátelé říkají, nezměnila jsem se, takže všechno je naprosto v pořádku. A k tomu Mayday ještě dodává. Mayday to je takový informační, obrovský rave. Myslím si, že je to naprosto v pořádku. Chodí sem strašná spousta lidí z celého světa a hrají to, co hrají doma. Takže třeba z Československa přijedou lidi a vidí, co se děje v jiných zemích. Mayday je tedy taková obrovská instituce, obrovská party, která je jednou z nejlépe organizovaných party se spoustou zajímavé muziky. Měli byste Mayday brát jako výstavu. Jdeš tam a máš přesně 60 hodin na to, abys slyšel hudbu z celého světa. A proto je to tak výjimečné. Je to tak výjimečná událost a je to skvělý, že se to děje v Německu, že lidi z celého světa se sejdou právě v Německu. Ve skutečnosti sice mi trochu vadí, že se mohou sejít jen tehdy, pokud mají peníze. No, ale s tím se asi nedá nic dělat. Tohle to, kdyby se povedlo v politice, bylo by to naprosto v pořádku. Všechny státy by mohly existovat pěkně, společně, pohromadě. A v pohodě. A všechno by bylo naprosto fajn. To je to, co mám ráda na technoscéně. Všichni mají společnou jednu jedinou věc. Mají rádi ty samé věci a i když se občas vyskytne nějaký ten problém, tak je to normální. Já to mám všechno strašně ráda a mám ráda i ty skalní fanoušky, i ty komerčnější. Mám ráda prostě všechny. Všechny, kteří jsou schopní jít dopředu. Je to, myslím, že ta hlavní věc. Musíme být tady pro všechny lidi, nejenom pro sebe, pro nějaké egoisty. Je to něco, co bychom. Je to něco, o co bychom se měli dělit s ostatními. Láska sdílená dohromady, sdílené štěstí pěkně pohromadě. To jsou ty naprosto hlavní věci, které by nás měly v životě potkat. Otázka poslední v tomhle krátkém rozhovoru, protože byl obrovský sklon a Maruša musela odjet na interview do televize a potom odehrát svůj set v radosti. Znělo dík za interview. A když se to znovu uvidíme? Odpověď byla takováhle, myslím, že netřeba překládat. Jo, takže tohleto Maruša a já si myslím, že právě v této chvíli si můžeme pustit nový single, se kterým ona sama se v pardubickém live klubu končila. Tedy Secret.